Kopalíkovou, paní zastupitelku Plesníkovou, paní zastupitelku Arnoštovou. Tak v tuto chvíli, vzhledem k tomu, že rezignoval na funkci na mandát zastupitele pan zastupitel Nejedlý, je nezbytné, aby paní náhradnice za pana Nejedlého, paní zastupitelka Václava Balabánová, složila slib členky zastupitelstva v souladu se zákonem číslo 131/2000 Sbírky o hlavním městě v platném znění. Slib členky zastupitelstva proběhne podle paragrafu 87 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do rukou předsedajícího, složený slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 Sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění, a to zejména odmítnutím složení slibu nebo složením slibu s výhradou, neslučitelností funkcí podle paragrafu 5 odstavce 2 zákona 491/2001 Sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části práv 13 a jejich občanů, řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní prosím členku zastupitelstva paní Václavu Balabánovou, aby přistoupila k předsednickému stolku, pronesením slova slibuji a podáním ruky a svým podpisem složila slib členky zastupitelstva. Slibuji. Řádu navrhuji stejné složení jako na ustavujícím zasedání, ve kterém je třeba doplnit nového člena výboru za pana Nejedlého, a dále původní složení bylo pan zastupitel Lapáček jako předseda, pan zastupitel Nejedlý jako člen, pan zastupitel Matěj jako člen a magister Prošek jako tajemník výboru. Vzhledem k tomu, že pan zastupitel Lapáček zatím není, tak mi dovolte, abych navrhnul, abychom hlasovali o složení mandátového výboru ve složení předseda pan místostarosta Jaroš, člen paní zastupitelka Husnedlová a člen pan zastupitel Maty, s tím, že tajemníkem by byl pan magister Prošek. Můžeme takto hlasovat o tomto návrhu? A nikdo nějaký připomínku nemá, takže takto bychom po zaznění zvukového signálu prosím hlasovali. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Děkuji, 30 pro, proti nikdo, nikdo se nezdržel, čili mandátový výbor byl schválen. V tuto chvíli bude probíhat ověření platnosti mandátu členky zastupitelstva paní Václavy Balabánové. Ověření provede v souladu s paragrafem 46 a paragrafem 53 zákona číslo 491/2000 Sbírky o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění mandátový výbor na základě přezkoumání těchto dokumentů.
Zápis o výsledku volby zastupitelstva obce z 12.10.2014 bude psán zástupcem registračního úřadu a Českého statistického úřadu. Osvědčení o zvolení za člena zastupitelstva vydané radou městské části Praha 13. V tuto chvíli bych tedy poprosil členy mandátového výboru, aby zahájili svou práci a poté předsedu oznámil výsledek. Na zastupitelstva městské části Praha 13 podle paragrafu 55 odstavec 2 bod B zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění magistra Františka Nédového z důvodu jeho rezignace. Zároveň jménem mandátního výboru oznamuji vznik mandátu paní Václavy Balabánové, náhradnice téže volební strany a téhož volebního obvodu z voleb do zastupitelstva obce v roce 2014 podle paragrafu 56 odstavec 1 zákona o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění. Tak blahopřeji paní zastupitelce nově zvolené. V tuto chvíli bychom pokračovali dále v souladu s jednacím řádem, bychom měli zvolit ověřovatele zápisu. Dovolte, abych navrhnul pana zastupitele Krávka a pana zastupitele Petříčka. Máme něco k tomuto? Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Děkuji, všichni pro. Dále v souladu s jednacím řádem zvolíme členy návrhového výboru. Navrhuji jej ve složení pan zastupitel Pobysud, pan zastupitel Krajčík a paní zastupitelka Toudlová. Má někdo něco k těmto jménům? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro nikdo proti, nikdo se nezdržel. V tuto chvíli bych požádal členy návrhového výboru, aby zaujali místa po mé levici a jakmile usednou, budeme pokračovat dále v jednání. Thank you.
Takže vidím, že návrhový výbor je již na svých místech, čili přikročili bychom k dalšímu projednávání. A tím je navržený program zasedání po 16. zasedání zastupitelstva městské části Praha 13 29.2017 schválený radou městské části. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nevidím nikoho přihlášeného, budeme po zazvění zvukového signálu hlasovat o programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji a budeme pokračovat podle schváleného programu. Bodem číslo 1 je zánik mandátu člena zastupitelstva městské části Praha 13 na zastupitel Nejedlého a vznik mandátu nové členky zastupitelstva Václavy Halabánové. Formální záležitost, čili do rozpravy ani nikdo přihlášen, tak budeme hlasovat o zazvění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Budeme všechny části za první pololetí roku 2017 a účetní závěrka městské části Praha 13 za první pololetí. S tím, že materiál byl projednán finančním výborem, důvodová zpráva je poměrně přehledná. Hospodaření skončilo v první pololetí přebytkem výše 34 451 000 korun. Lze konstatovat, že první pololetí žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočtu nenastaly a vyšší přebytek mělo být především nečerpání přijatých dotací v průběhu a ke konci prvního pololetí. V tuto chvíli bych spíše otevřel rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Máte slovo. Zaměřím se na některé trošku slabší místa. Vidím se takže, že jak se na nízké čerpání peněz na sociální péči mimo sejsko sociální studie, kde na výsem jsem hledal, že tam je něco taky kreslání problémy, že je to věc, které se dovolí, aby musel pozdět, na to tak bude víc. Druhá věc, základní školy a mateřské školky, tak jak to bývá běžně, materiály náklady na ten údržbu a tady a podobně to mají dost velký chaos a páni se velké nízké části většinou a nyní se to výrazně mění. Třetí věc, rekreační objekt Kozel je ve ztrátě, že dnes to moc neudělá, ukazuje se, že to sražení dotace na polovinu, předtím došlo před loňským rokem, jak si bylo neúnosně neúnosné. Kozel. Čtvrtá věc. U daňové činnosti jsou velmi nízké náklady na údržbu a opravy. Byly na to není na úkor žádné péče. Pátá věc. Objevilo se ohrožení 106 milionů se rozhodnutí investem. Dobou se na to je vážná hrozba a naše doplatky obrátit. Děkuji. Dále do rozpravy. Nikdo přihlášený, čili ani není návrh jiného usnesení, takže po zazvění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 22, nikdo proti, zdrželo se 10, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 43 jsou rozpočtové změny za měsíc červen až září. Opět materiál, který prošel finančním výborem a zastupitelstvo jej dle svého usnesení pouze bere na vědomí. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Murňák. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych se chtěl zeptat, jestli, jak je to s těma navýšení peněz vlastně pro pracovníky, jestli už jsme to od státu dostali, že jste nám vlastně psal, že díky tomu nemůže procházet, jako být, probíhat jako seč na Praze 13, na kterou se většinou žené Prahy 13 tady stěžují, jestli už je v tom nějaký pokrok. Takže já budu reagovat, loni jsme nedostali nic, předloni jsme nedostali také nic,
A letos, nechci předjímat, ale za letošek bychom měli dostat následně, ale nevypadá to. Takže já jsem napsal jak dopis premiérovi, tak dopis vicepremiérovi a nebylo reagovat vůbec. Ještě pan zastupitel Mlňák. Pan člen vlády, jestli s tím může jak pomoct. Myslím, že se nebudeme asi takto prostřednictvím oslovovat, ale domnívám se, že pokud by na vládě bylo hlasování o tom, že má městská část dostat nějaké peníze, tak určitě pan ministr to podpoří, vidím souhlasné kývání, takže děkuji. A to je asi celá možná odpověď. Tak, dále do rozpravy, hlásí se někdo? K tomuto bodu nehlásí, takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 22, proti nikdo, zdrželo se 9, návrh byl přijat. Děkuji. Informace o zhodnocení peněžních prostředků kraj 13, tam jsou vidět standardní materiál finanční prostředky, které jsou na jednotlivých účtech. Otevírám tomuto rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je pro. Pro 28, nikdo proti 2 se zdrželi, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 5 je uznání uvolnění finančních prostředků vynaložených bytovým družstvem Petr Žilkova na úhradu nákladů spojených s odstraňováním vad a nedodělků v období 2008 až 2011. Podle té platné smlouvy by nám bytové družstvo z těch nerozdělených finančních prostředků mělo vracet 326 561 korun. Doložili ovšem, že v mezidobí proběhly opravy vad a nedodělků podle faktur, čili navrhujeme toto si nenechat vrátit, nechat jako účastníci družstva to ve v tom společném měšci, respektive zaplatit tu část vad a nedodělků. A zároveň předpokládám, že zde budoucnu bude ještě bod, kdy bytové družstvo Petr Žilkova žádá o to, abychom uznali a vystoupili z toho sdružení, protože zákon nově přijatý to umožňuje. My se na to budeme ptát, respektive budeme o to žádat hlavní město, protože to je vlastně nad námi. A následně by to pravděpodobně byl materiál, kdy bychom v souhladu se zákonem, když pak nebyli členy bytového družstva a bytové družstvo Petr Žilkova by bylo samostatným subjektem bez účasti městské části, což si myslím, že je v pořádku, protože byla naplněna smlouva, byty stojí, bydlí několik lidé a všechno bylo dodrženo. Ale to se netýká tohoto materiálu, týká se to pouze toho, že bychom uznali ty vady a nedodělky, které byly předloženy. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 21, nikdo proti, zdržel se 11, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 6 je změna účelu využití finančních prostředků z prodeje bytových jednotek, a to ve prospěch spoluúčasti jednotlivých škol na modernizaci školských zařízení. Jedná se o to, že toto si dělá každá škola sama. Jeví se jako možné, že by školy mohly dostat až jednotlivé školy až 43,5 milionů, nicméně spoluúčast je nutná ve výši 10%, což se jedná o částku 4 miliony 357 tisíc. Proto navrhujeme toto pokrýt jako spoluúčast z prodeje bytových jednotek akce realizace tarifového systému. Otevírám rozpravu, do které se hlásí paní zastupitelka Likarová. Té rozpočtované položky nebo rezervované položky na kamerový systém, který před časem bylo zastupitelstvo a několika kroky už se z těch peněz odkrojilo. To
to je další z těch kroků, asi by bylo dobré, abychom viděli, jaký je teď stav. Ten stav je 40,5 milionů a v případě, že bychom schválili tu spoluúčast, tak to bude nějakých 36 milionů. Dále do rozpravy k tomuto bodu nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat o tomto materiálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je žádost o dotaci na rozvoj sportu, kdy jsme dostali žádosti od Basketbalové akademie Sparta Praha, FOR-IN a Středisko sociálních služeb Praha 13. Předkládáme to sem nezměněné výši a podobě. Otevírám rozpravu k tomuto bodu paní zastupitelka Drhová. Já prosím jenom o dozápisu, o vyjádření. Já se zdržím a to z důvodu, ne, že bych nesouhlasila s podporou těch aktivit, ale opakovaně nesouhlasím s procedurou, jakým se ty dotace přidělují. Děkuji. Ano, děkuji, bude zaznamenáno. Pan zastupitel Páček. Hezký den všem. Já budu hlasovat, ale do zápisu bych žádal zaznamenání, že jsem ve střetu zájmu dané. Dobře, děkuji, poprosím vás do zápisu. Dále pan zastupitel Krejčík. Tak jako člen sdružení hlasovat nebudu. Děkuji, takže také bude zaznamenáno. Dále do rozpravy není nikdo přihlášen, takže končím rozpravu a zazvoním zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 27, nikdo proti, zdrželi se 4, návrh byl přijat. Dalším bodem je akční plán zlepšování místní agendy 21 pro rok 2018, kdybychom vzali na vědomí tento akční plán, který je detailně popsán v důvodové zprávě. Otevírám rozpravu, které je přihlášena paní zastupitelka Tornová. Děkuji za udělené slovo. Já jsem se chtěla jenom zeptat k tomuto materiálu, proč se v roce 2018 městský úřad v rámci zvyšování kvality práce nebo nebude ucházet o dosažení kategorie B a proč zůstáváme stále na C-čku. Poprosím pana zastupitele Hušnu. V kategorii B je v současné době, a je to stav setrvání, slovy dvě obce, respektive dvě města. Litoměřice, a to druhé teďka nevím, ale v zásadě Litoměřice. Celý problém je v tom, a to jako je vypovídající a implikující jako informace, celý problém je v tom, že prostupnost mezi kategorií C a kategorií B je velmi těžká a v zásadě nesmyslná. Organizátoři celé agendy si to uvědomují a proto pro letošní rok udělali jakoby prostupnost v rámci kategorie C. Čili my se pohybujeme nyní v rámci kategorie C a jejich kategorií. A teprve až budeme v kategorii C v té nejvyšší rovině a tam nesmí být minimálně 2 roky, tak můžeme žádat o kategorii B. Prozatím nesplníme tu podmínku toho, té účasti minimálně 2 roky v té nejvyšší, v tom nejvyšší patře kategorie C. Děkuji za vysvětlení, technicky pan zastupitel Zeman. Že vlastně podmínky se poněkud zpřísnily nedávno a to zpřísnění není tak úplně jednoduchý splnit. Děkuji. Pan zastupitel Muňák. Já bych se ještě zeptal, jestli by v rámci této agendy MA 21, že je to docela pěkná věc, byl jsem na to pondělí, na tom plenáři jsme tam byli, bylo to zajímavý, chtěl organizátům
organizátorům poděkovat. To by mě zajímalo, jestli by se tam taky nedali projednávat jako důležitá memoranda, třeba jako ve OC Paprsek, jak jste vlastně projednali bez účasti veřejnosti. A takovýhle důležitá memoranda o takovýhle důležité výstavbě, co určitě veřejnost velmi zajímá, aby se tam mohli určitě projednávat. Takže by to nebylo možné do budoucna nebo to. Pan místostarosta Jaroš. Tak samozřejmě můžeme se nad tím zamyslet, ale zase nechceme, protože teďka bylo veřejné vlastně projednání, druhý veřejné projednání parkovacím zónám, tak zase jako nechceme úplně svým způsobem každý 14 dní dělat nějaké veřejné projednání, ale určitě se nad tím rád zamyslím. Děkuji. Děkuji. Dále do rozpravy, kde není nikdo přihlášen, budeme hlasovat o zahájení zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 9 je zařazení mateřské školy u Stromu do akce MAP. Mateřská škola byla otevřena a je třeba, aby byla dozařazena vlastně do tohoto systému. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Já prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem je uzavření kupní smlouva ze společností Trigema Smartbity na výkup zeleně chodníků betonového schodiště palisády 38 parkovacích stání a tak dále za cenu 10 000 Kč. Vyplývá to z podepsané smlouvy, kdy tato smlouva byla podepsána nejprve se společností Real Estate Metronom a nástupnická firma Trigema Smartbity dostává svému závazku a za tuto cenu nám odprodává tento mobiliář. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 11 je uzavření smlouvy o smlouvě budoucí k zřízení věcného břemene ve prospěch nebo ze společnosti Predistribuce. Hlásí se pan zastupitel Zeman do rozpravy. Mám tady jenom jednu drobnost. V návrhu té smlouvy článek 3 bod 2 se uvádí krom jedna, která způsobí poštěcená celková cena. To, co jsme uváděli, když se řizovalo to konkrétní věcní břemeno, nikolivský předběží jsme na to z důvodu, že občas se ta délka lišila podle očekávání, jestli tam nebylo lepší vypustit nějaká tam na ten 50 korun za metr a plus DPH. Teď já poprosím, jestli může paní vedoucí Uramová k tomuto, teda ještě jednou, jedná se o článek 3, jestli to říkám, bod 2, jednorázovou náhradu na zřízení výše uvedeného věcného břemene. Poprosím na mikrofon, jo? Myslíte to výši břemena, která je vyčíslena konkrétně na počet metrů, s tím, že když se... Tak se to, protože se bude schválovat smlouva o věcném břemenu, jak se to upřesní. Ale tady takhle je to navržený na ty metry, kterým se předpokládá teď momentálně. Tak není to nic proti něčemu, když to v té smlouvě je uvedený, nemusíme to uvádět do smlouvu budoucích jako by celkovou cenu za to břemeno, protože metry se můžou upřesnit samozřejmě. No, já děkuji za připomínku, nicméně dobrý dali k toho, aby jsme na zastupitelstvu upravovali smlouvy, které prošly majetkovým výborem, prošly radou a není to nic tak zásadního, čili já bych doporučil toto takto nechat a příště, když by byla nějaká připomínka k tomuto, tak spíš v tom mezidobí schvalování ji uplatnit, ale myslím, že když to takto schválíme, tak v původním znění, tak se nic nestane a dle mého názoru je to lepší schválit takto, jak to je. Ale každopádně děkuji za připomínku. Do rozpravy dále se nikdo nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat.
Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Děkuji, všichni pro. Dalším bodem je revokace usnesení a zároveň uzavření smlouvy, kde se na žádost pražské plynárenské doplňuje jméno budoucího investora, což není proti ničemu a je to požadavek pražské plynárenské a má to logiku. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je pak 13, souhlasné prohlášení části pozemku 2405. Je to uznání vlastnického práva, kdy při doměřování, při kolaudaci, doměřování garáže se zjistilo, že je tam 0,12 metrů čtverečních na pozemcích, které oni chtějí odkoupit a jedná se o 730 korun. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo prosím pro, kdo proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. U tohoto bodu, bodu 14 se jedná o nevyužití, on je tam v názvu materiálu využití, nevyužití, ale rada doporučuje nevyužít předkupní právo, kdy my jsme vlastníky pozemku a domek nebo část dvojdomku vlastní soukromý vlastník nabídl nám tuto stavbu k odkoupení, nicméně domníváme se za tuto cenu a za těchto podmínek nesouhlasit s tímto odkupem. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Takhle, což s návrhem usnesení souhlasím, ale jako trochu mě mrzí to, že on napřed uzavřel smlouvu a pak si vzpomněl, že měl nám to nabídnout jako odkupu, což je takový trochu nesolidní a nemám se to být. Máte pravdu, ale s tím prostě my nic neuděláme, tak, taková je realita. Čili končím rozpravu, budeme hlasovat o navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 15 jsou případy projednané v komisi škodní a pro likvidaci majetku, kde v seznamech máte detailně rozděleno, co se podepisuje. Paní zastupitelka Hostnedlová. Dobrý den, já jsem minule k tomuto bodu měla připomínku jenom jestli a jakým způsobem se vypořádává nakládání s tím majetkem, jestli se to pouze odepíše, jak se to likviduje. Možná by mě zajímalo trochu víc k tomu postupu a zároveň bych chtěla navrhnout usnesení, doplnit hlavu 3, obod 3. Že zastupitelstvo ukládá starostovi a tak dále, aby umožnil další využití odpisovaného majetku s veřejnými majetky široké veřejnosti na vrchu městské části Praha 13, případně prostřednictvím dalších komunikačních kanálů městské části, či například skrze portál hlavního města Prahy praho.nevyhazuj.to a možnosti odebrat si tyto předměty za odvoz. Myslím si, že některé věci jsou nepoužitelné třeba z vašeho pohledu, ale jak se říká, pro jednoho odpad, pro druhého zlato a mohlo by se ještě dále využít. Děkuji. Děkuji, poprosím vám o to usnesení potom návrhovému výboru dále. Možná bych nechal odpovědět předsedu škodní komise, jak probíhá likvidace? Tak samozřejmě je to, školy mají svoji likvidační komisi, teda dobré dopoledne, dámy a pánové. Potom samozřejmě úřad má také své, v rámci odboru se určí to, co je k likvidaci.
pak podle nařízení tajemníka, jestli to je starší nebo mladší, třeba elektronika 4 let a jinak velké předměty 8 let, když jsou starší než 8 let, tak už se nedělá znalecký posudek, protože někdy byl dražší ten znalecký posudek než i zbytková cena té věci, jako rychlovarná konvice 5 let stará, už nemá se to zkoumat, jestli je nebo není funkční, prostě buď funguje nebo nefunguje. Protože třeba cena jednoho toho posudku je 500 korun, takže to je třeba dražší než ta konvice, i nová. Takže takhle to bylo daný a potom to jde do škodní komise, která o tom rozhoduje. A pokud jsou to nějaké větší věci, tak my jako komise se na to jdeme podívat, většinou to vidíme. Samozřejmě 10 let staré počítače na tom vidím, akorát, že je vidím, že jsou fyzicky. Samozřejmě jako nevím, pro koho by byly. Jinak upozorňuji, že pokud bychom měli skutečně toto dělat ve všech školách a podobně, tak to bych typoval, že za to bude potřeba tak jeden až dva lidi, kteří se tím budou permanentně zabývat, protože to není jenom o tom, že to někam dám. On by taky někdo se bude ptát, někdo mi bude odpovídat. To znamená, já si nedovedu představit, že to hodím znovu na ředitele školy nebo na nějakou sekretářku nebo jeho zástupkyni nebo hospodářku, která má svých starostí nad hlavu, která řeší evropské fondy a všechno možné, třeba ředitel nebo zástupkyně, která bude řešit to, že tenhle ten, jako já chápu, že se může zdá, že to dodá využít, ale můžu vás ubezpečit, že několikrát jsme se pokoušeli v minulosti nějaké ty větší věci, jestli by si o to nikdo neměl zájem, nikdo o to zájem nemá. Jo, to jako samozřejmě ano, jinak je to, pak to jde normálně na ekologickou likvidaci, to je pravda, takže potom jako se to normálně ekologicky zlikviduje, protože to musí být doklad, protože jsme organizace. Takže takhle to funguje, a jinak říkám, nedovedu si představit, upozorňuji, je to minimálně na jednoho až dva lidi tady na řadě, a já si neodvážu říct ředitelům a ředitelkám škole, aby ještě do svého portfolia zařadili to, že budou někomu odpovídat, někoho někam vodit, ukazovat mu to a podobně. Jako to si opravdu, a můžu říct, že to, co se odepisuje, to jsou věci 20 let starý, 25 let starý. A my jsme to udělali jednou, a to když se likvidovala Lukáši kuchyň, a skutečně to, co si vzali, to, o co měli ostatní školy a školky zájem, si vzali. A ještě jsem dostal, neříkám, že to, ale pozdě, že oni něco si odvezli a za týden jim to přestalo fungovat. Takže ve svým podstatě to znovu budou muset podepsat. To znamená, já jenom upozorňuji, že to, co školy a školky odepisují, a zdá se to hodně ve velké množství, tak jsou to opravdu věci 10, 20 let starých, které jsou opravdu nepoužitelné. Jako, a říkám, neodvažoval bych se zaměstnat u ředitele, ředitelky školek a škol k tomu, aby měli další náplň práce. A pokud by se to mělo udělat, tak upozorňuji, že na to opravdu bude potřeba minimálně jeden člověk, který bude objíždět všechny školy a školky. My nemáme žádnou centrální depozitář, kam bychom tyto věci dali. To znamená, že já se obávám, že by to bylo daleko ekonomicky nákladnější. To jako myšlenka dobrá, ale realizace podle mě by bylo stokrát dražší, než by z toho byl jakýsi výnos, pokud by vůbec nějaký výnos toho byl. Tak, děkuji. Dále pan zastupitel Zeman. Matematerálně chybí, kolik vlastně celkově ty školy a školy vyřazují, jsou tam nové ty položky, ten součet tam chybí. Děkuji. No, co určitě v celkové výši 950 tisíc. Jako součet těch jednotlivých škol. No, tak já myslím, že kdo chce, tak si to sečte, jo. Paní zastupitelka Drehová. Děkuji za slovo. Já jsem chtěla reagovat na pana Movisura, který nám vysvětlil ten proces. Vlastně mě nepřesvědčil v tom, že řada těch věcí skutečně, co tady říkala Alena Hostendlová, jako jsou funkční, vlastně se odepisují na základě věku, stáří toho výrobku. A to, co my navrhujeme, je vlastně akorát tam vložit ten mezistupeň, to znamená to, co my tady teď máme, tam ten soupis v podstatě je, tak umožnit za odvoz v podstatě tyhle předměty, které se odepisují. Takže myslím si, ta varianta, jak to tady pan zastupitel popsal, tak byla dost různá, ale dovedu si představit jako ten postup, že by se to nějak poměrně jednoduše, racionálně dalo prostě vyřešit. Děkuji. Dále paní zastupitelka Hostendlová. Já
bych taky na to ještě ráda reagovala. Já si myslím, že kde je vůle, tam je cesta a nevidím v tom taky žádnou extra složitost. Přeci někdo, když tu věc posuzuje, že je na odpis, tak aktuálně ji využíval a ví, v jakém je stavu. Chápu, že třeba u elektroniky je potřeba ekologická likvidace, ale u dalších předmětů ten, kdo zrovna v té chvíli teda usoudí, že ta věc je na odpis, tak ale současně může přidat poznámku, jestli je nadále využitelná nebo není. Nemyslím si, že by to byla nějaká zásadní ekonomická zátěž a jste mluvil o tom, jaký by to mělo přínos. Přínos by to asi nemělo ekonomický, ale určitě by to mělo přínos ekologický. A vzhledem k tomu, že na vstupních dveřích radnice máme novou jakousi známku toho, že jsme získali cenu za odpovědnost, tak si myslím, že tohle je jenom drobný malý krůček, který může zase k tomuto přispět. Děkuju. Pan zastupitel Bobisud. No, já rozumím, myšlenka je to dobrá, to jako ne, že ne. Ale máme 10 školských zařízení, 24 objektů mateřských školek plus radnici, plus eventuálně Lukáš. Při představě, že buď to budeme dělat, že to jeden člověk bude mít na starosti, nebo dva lidi to budou mít na starosti, který budou s těma lidma obtížit, protože nemůžete do mateřské a základní školy pustit je tak, že se tam někdo bude procházet. To vás každý ředitel vede a vyrazí s váma dveře. Protože to jsou ty věci, jsou schované ve školách a ve školkách, ty jsou tam, dokud toho zastupitelstvo nebo souhlasí likvidaci, tak jsou tam. To znamená, že se vám tam budou souhrat cizí lidi po školách, v době výuky, době všeho, i mateřina, protože ty tam jsou. A já jsem říkal, že městská část nemá žádný prostor, kde by to soustředovala. Nedovedu si to předtím, žádný takový nemáme. To znamená, že by to znamenalo to, že pan ředitel nebo někdo, nějaký učitel prostě bude chodit s lidma v době své práce, kdy má učit a kdy má ve školu, bude chodit s těma zájemcema, ukazovat jim to, protože to je přímo v těch školách schovaný. To znamená, že nebude učit a bude chodit a bude někomu něco ukazovat. Já se za ty léta, co to dělám, vám můžu zcela objektivně říct, že to, co se odepisuje, je šrot. Jako ano, ani to já myslím, že můžeme. Já bych chtěl říct, že malý Bobisud, který to má nejvíc na starosti, tak za tu dobu má plný barák veteši a nejvíc cestu. Nicméně, já bych chtěl říci, že já si nemyslím, že je to myšlenka dobrá. A klidně bych řekl, že vůle není. A to z jednoho důvodu. Když si podíváte na ten seznam, tak my u těch předmětů jsme schopni garantovat tu ekologickou likvidaci. Ve chvíli, kdy si někdo přijde a vyme si zešel klauzový radiopřijímač, ten mu přestane za měsíc fungovat, tak ho mrzne popelnici. A to je jenom ten radiopřijímač. Když to bude lednice nebo to bude mixér, tak potom bych chtěl vidět, kolik tady budeme objednávat kontejnerů. Naopak, tohle je to nejlepší, co můžeme dělat, že nepotřebné věci nebudeme někomu nabízet, ale zajistíme jeho ekologickou likvidaci. A to je to nejlepší, jak pro ekologii, tak prostě pro ekonomiku městské části. A víc k tomu není potřeba podle mě dodávat. Technicky pan zastupitel Krejčík, pan zastupitel Pastrňák. Dobrý den. Já jsem chtěl říct, že já jsem chtěl této komise a když jsem do té nastoupil, jsem taky tak nějak trochu nevěřil a pochyboval. Ale dnes, pak jsem se byl na některé věci podívat, tady s panem Obistudem jsme byli nějakým skladu, pak jsem usoudil, že to dělá opravdu dobře a že opravdu ty věci patří tam, kam patří. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Neměl jsem pomysl úplně zase smluvit, ale přece na mě tady ta diskuze trochu nastartovala. Já si umím živě představit to, že tady, i kdyby tady kolega Bobičuk sehnal místnost, do které by se to tam mohla skládat, tak by se to teda řídilo na jednotně, protože to jak řekl, jako fakt se mu představit, ty nápory na ty školy, jak tam bude někdo jezdit, tam bude jeden počítač, on tam přijde 20 lidí. Si pro ten počítač teda vedle, tak už si mu představit, co se tam semele, co se tam bude dít, tak nemůžu si představit, co bude ředitele. A v každém případě máme tady všude takový ty blbý brbordu, o tom, jak zatočíme s korupcí a korupce je pryč a tohle, to já nechcem korupce. Tohle je právě to korupční prostředí, který je tady, chce ten předvíst, který si to máme tam. Nebo kdyby tam tak, je to tak, protože tam bude počítač. Někdo si ho koupí a už vidím, jak někteří z vás chodí a říkají, no, on tam třeba mohl sloužit, on vůbec nebo chce odepsat normální telefon nikomu za to, co dal, normálně tohleto, takže já si tohleto si umím naprosto živě představit.
Ono se to tady děje. Nevím, že jak smějete, protože se smějete v podstatě sami sobě. Děkuji, to je. Tak děkuji, já myslím, že máme hlasovatelný návrh tady, nebo protinávrh, nebo doplnění. Do rozpravy se nikdo nehlásí, takže poprosil bych nejprve návrhový výbor. Ano, takže paní Alena Osnedlová, tak doplnit bod číslo 3. Ukládá starostovi Integru Vodrážkovi zajistit ve spolupráci s OHS, OLEŠ a ECO, případně dalšími. Bod 3. Aby umožnil další využití odepisovaného majetku s veřejněním nabídky široké veřejnosti na webu MČ Prahy 13, případně prostřednictví dalších komunikačních kanálů MČ, či například praho.nevyhazuj.to a možnosti odebrat si tyto předměty za odvoz. Já jako předseda komise se s tím nestotožňuji. Děkuji, budeme hlasovat o tomto návrhu nejprve. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 5, proti 15, 10 se zdrželo, nebylo přijato, budeme hlasovat o původně navrženém usnesení. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 30, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 16 je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části, které předkládá předseda kontrolního výboru, kde v důvodové zprávě máte popsáno, jak jsou jednotlivé úkoly plněny. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh přijat. Dalším bodem je stanovení paušální částky náhrady učitelem z dynamu výdělku pro kalendářní rok 2018 pro neuvolněné členy zastupitelstva, který vychází na základě zákona o hlavním městě Praze platné znění. O zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, kdy bych vás chtěl upozornit. Za prvé na informaci starosty na 16. jednání zastupitelstva, zpráva o činnosti jednotlivých výborů, tak jak si zastupitelstvo vymínilo. Dále mi dovolte, abych vás informoval, tak jak jsem informoval radu městské části hned v prvním možném termínu, že došlo k první instanci k rozsudku na zkráceně dlužník investments a hlavní město Praha zastoupená městskou částí Praha 13. Ten prvoinstanční rozsudek máte před sebou. Chtěl bych vás informovat, že se vyslovuje v tomto rozsudku neúčinnost právního úkonu dlužníka spočívající v poslední platbě dlužníka vůči městské části. Proti tomuto rozsudku podala právní kancelář, která nás zastupuje, odvolání, protože s tím nesouhlasíme. To je vše, co mohu v tuto chvíli k tomuto říci. Dále dotazy a interpelace pan zastupitel Zema. Vibrací, tady se co s tím, kdy bude vydána náprava a podobně. Takže zareagujeme písemně na tento bod. Dále pan zastupitel Petříček. Tak, dobrý den. Já mám taky takový dotaz, jaký je záměr nové výstavby na Šostakovičově náměstí. Na co se různí, přibývají nám profesní zprávy, jestli to bude možné dotaz akce dnes trochu zvyklad. No, v letošním roce došlo k tomu, že soukromý investor od soukromého subjektu koupil objekt Paprsek, respektive jeho část,
podal návrh na to, jakým způsobem by si představoval toto území revitalizovat, zastavět, chcete-li prostě něco tam vybudovat. Zeptal se nás jako městské části na to, respektive zeptal se stavebního odboru a státní správy, zda z hlediska územního plánu, koeficientů je tento záměr možný, požádal o zadanou územně plánovací informaci, tu dostal, pokud vím, v duchu, že takto to možné je. Na základě toho se sešla komise pro rozvoj a následně rada, která tu studii, a to je jenom zastavovací studie, kterou viděla a konstatovala, že pokud by tam takováto stavba byla možná, tak požadujeme uzavřít memorandum, které říká, já to tady mám před sebou, bude vám taky odpovězeno písemně, že dojde na navýšení parkovacích ploch, dojde k zrušení heren, zvýšení kapacity škol a školek v lokalitě, dále zrevitalizování pošty, ale jinak to memorandum je běžně dostupné a od té doby nedošlo, že veřejnost bude informována tím investorem, protože to je skutečně soukromý subjekt, a od té doby zde nemáme žádnou jinou informaci k tomuto a ten detail asi odpovíme písemně nebo to memorandum, které bylo uzavřeno. Ale není to tak, že městská část bezpodmínečně souhlasí, je to tak, že pokud ten investor podle stavebního úřadu by to tam takto chtěl postavit v těch objemech, tak z hlediska územního plánu a koeficientu je to možné. Není to o tom, jestli se nám to líbí nebo nelíbí. A druhá věc je, že městská část jako samospráva, pokud by s tím projektem souhlasila, tak si vyměňuje podmínky, které chce, které jsem tady zmínil. Technicky ještě pan zastupitel Jaroš. Je, ještě kolegové, samozřejmě je to v zápise z jednání komise územního rozvoje, který je dostupný na internetu, takže pokud nechcete čekat a z rady, ty podmínky jsou stejné, takže pokud nechcete jak si čekat na tu písemnou odpověď, tak se na to podíváte, je to tam vždycky vymezený, za jakých podmínek by eventuálně městská část souhlasila. Děkuji. Pan zastupitel Krejčík. Dobrý den, ještě jednou. Já jsem se chtěl zeptat, tady jsou ty smart byty, tam vzniklo krásný prostranství, máme tam tu skulpturu, jestli se tomu tak dá říct, toho Kryfosa, a pak se vyjde po schodech nahoru a zůstaly tam takový retro asfalt. A mě zajímá, já jsem měl nějaký dojem, nebo jsem někde slyšel, že v rámci té stavby bude upravený tenhle ten chodník. A chci se zeptat, jestli to je zakládá na pravdě a kdy se to teda stane, jestli se to stane. Tak bylo dohodnuto, že ten investor na své náklady udělá toho trifuta, tyhle ty věci, které tam jsou, a následně bylo vydáno stavební povolení na revitalizaci toho území a rekonstrukci celého mostu. Ten most by měl být podle mých informací zbourán a postaven nový, protože technický stav je nevyhovující. Dále byly dané podmínky, že asfalt by měl být barevný nebo nějakým způsobem ozvláštěný. Stavební povolení je vydáno a investorem a zhotovitelem by měla být technická správa komunikací, respektive hlavní město Praha prostřednictvím DSK. Ale v jakém termínu? Mohli by začít vlastně hned, protože stavební povolení je vydáno, ale spíš se jedná o peníze v tuto chvíli. Paní zastupitelka Drhová. Děkuji, já mám tři vlastní interpelace. Ta první, ta se týká ubytovny v Třeboních. Česká televize vlastně odvysílala reportáž o podmínkách na této ubytovně. A já jsem se chtěla optat, jestli nám můžete vysvětlit, proč se s tím vlastně městská část nezabývala už dříve. A hlavně, jaké chystáte podniknout kroky, aby se situace na té ubytovně zlepšila a v tom lepším případě, aby ta ubytovna byla zrušena. Takže to je první věc. Tak možná já zareaguji. Městská část se tím zabývala samozřejmě v minulosti. Jednak byly stížnosti na to, že od autobusu, když chodí ti, kteří jsou tam ubytovaní, dělají nějaký hluk a podobně, takže já jsem se sešel s majitelem ubytovny. Tam podle mých informací došlo k jakési nápravě. Zároveň podle mých informací v minulosti stavební odbor i živnostenský odbor tam vykonal kontroly, kdy neshledal
nějaké problémy. Na druhou stranu, když jsme zjistili to, že v té ubytovně teď vlastně, respektive asi před 14 dny, došlo k tomu, co bylo zaznamenáno v televizi, že tam někde protékají splašky a podobně, tak jsme okamžitě jednali, doplní mě pan místostarosta Jaroš a potom bych poprosil pana tajemníka. Dobrý dopoledne ještě jednou. No, bohužel v té televizi to vypadalo úděsně. Zabýval se tím sociální výbor. A bohužel na sociálním výboru jsme se dozvěděli informaci, že vlastně tam jsou dvě kategorie nájemců. Jsou tam nájemci, kteří jsou tam tedy jaksi ubytováni, což jsou především jaksi dělníci. A pak jsou tam lidi, kteří jsou na sociálních dávkách. Ta dáma, co tam vyhvávala s odpuštěním, tak ta zinkasovala peníze za ubytování, to majitel nezaplatila. To je jeden problém. Nepřátelá vidět, jaký jsou tam doplatky na bydlení a tak dále, to by asi tady ta diskuze náhodně dlouho. To, co se týká nějakých pravidelných kontrol, tak samozřejmě hygiena tam chodí, životní prostředí to kontroluje, občané si stěžovali, že jímka je přeplněná. Bohužel při těch kontrolách, které vždycky dělal odbor životního prostředí, se nic takového nepotvrdilo. To, že se nám ta ubytovna nelíbí, to se nám to nelíbí, to se taky nelíbí, ale v zásadě rada s tím nemůže vůbec nic dělat. Je to soukromý objekt soukromého majitele. Tak to bychom neopřesnění. Děkuji. Díky, jenom než dám slovo panu tajemníku, jak ještě bych chtěl říci, a v žádném případě nehájím toho majitele, to my bychom taky byli rádi, kdyby tam takovéto zařízení bylo. Ale dělali jsme, nebo odbor životního prostředí bral vzorky z rybníka, nic takového se neprokázalo. A teď bych dal slovo ještě panu tajemníku. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Takže to, co proběhlo v televizi Prima. Já obratem jsem si vlastně svolal schůzku zainteresovaných na našem úřadu. Takže můžeme si říct, co je v našich silách. Z pohledu daní a poplatků nula, všechno je plněno. Z pohledu životního prostředí nula, prověrka ukázala, všechno je splněno. Z pohledu stavebního úřadu a užívání stavby nula, vše se plní. Z pohledu živnostenského odboru nula, vše vlastně ten majitel plní. To znamená, že my jsme ještě potom následně udělali kontrolní prohlídku toho objektu, požádali jsme hygienika, aby vlastně nás doprovázel, a při té prověrce, která proběhla minulé úterý, bylo zjištěno, že v podstatě ten objekt veškeré parametry, tak jak má stanoveny, plní. Nad rámec toho jsme si nechali předložit faktury o vývozu odpadu, to znamená, co jsou výkaly v té jímce, s propočtem počtu lidí, kteří tam bydlí. Jako toto odpovídá. A když se dostalo vlastně proč, tak v podstatě my jsme tady jednu podobnou havárii měli, a víceméně vždycky je to určitý doprovodný jev velkého spadu srážkové vody. To znamená, že tam natekla srážková voda. To znamená, že to, co tam vzniklo v těch Třebonicích a to, co bylo ukázáno v té televizi, to byla havárie, na kterou majitel upozornil stavební úřad. Já děkuji za vyčerpávající vysvětlení. Dále paní zastupitelka měla ještě další dva dotazy. Já děkuji za tuhle odpověď. Já si myslím, že já bych požádala teda ještě o písemné vyjádření, ale myslím si, že jsme se tady hodně bavili o té technickém stavu té budovy. To je jedna věc určitě, tam se asi té zodpovědnosti jako prostě stavební úřad městské části Praha 13 nemůže zdát, ale druhá věc je to, co tady zmiňoval pan místostarosta Jaroš, a to jsou vůbec třeba výše doplatků na bydlení. A to samozřejmě rozhoduje prostě úřad práce, že? A jako myslím si, je otázka, jestli to je prostě adekvátní výše. Někdo v tom musí prostě jednat, a buď to jsou to novináři, anebo si dovedu představit, že to jsou právě zástupci samosprávy toho území. Dobrá, čili... Nechám zareagovat pana zastupitele Jaroše.
No, tam byl ještě k tomu doplatku takový trošku problém to, že nějaký poslanec pašoval do nového jednu zákona o těch sociálních dávkách ustanovení. Protože dříve to bylo tak, že ten úřad práce samozřejmě posílal ty peníze tomu nájemci té ubytovny. Což v zásadě je platné stále, ale už tam pasovali možnost, že kdykoliv ta dotyčná osoba, protože ona je příjemcem, může tam přijít a ví, že ty peníze budou jí posílány složenkou. A to byl přesně případ té paní. Jo, takže ta paní v zásadě protiprávně, já už nevím, kolik 10 tisíc tam šlo, a tak vlastně ubytovny, což je tedy jaksi častý jev, ale znovu bych chtěl zopakovat, že my jako samozpráva to můžeme věnovat určitou pozornost, ale samozřejmě, jak ještě jednou opakuji, soukromý subjekt, provozovatel, soukromá nemovitost a tak dále. Takže skutečně nám nezbývá nic jiného, než hlídat jenom, nebo potažmo úřad ty technikálie. Děkuji. Děkuji. Dále ještě teda paní zastupitelka Drahová, protože neukončila. Děkuju. Já tady mám teda ještě dva dotazy. Jeden se týká toho koupaliště na Velké ohradě, nebo toho zamýšleného koupaliště na Velké ohradě, kdy vlastně my jsme to sice už tady odsouhlasili, že nějak že se ustupuje od toho záměru, dělají se tam jenom parkové úpravy, nicméně si myslím, že nám nebylo dostatečně vysvětleno, proč k tomu došlo. A hlavně já jsem se tedy nedopátrala toho, z jaké rozpočtové položky byly vůbec hrazeny ty průzkumné vrty, zpracování studie a kolik vůbec tato příprava toho záměru městskou část stála. Čili jestli na to bych mohla získat odpověď. A ta další věc je, tady se znášely určité pochybnosti nad tím, jestli vůbec ty průzkumné vrty měly příslušná povolení. Čili jsem chtěla požádat o nějaké doložení to, že existují povolení pro ty průzkumné vrty, které tam proběhly. Děkuji. Takže na to bude odpovězeno písemně. A ta třetí poslední. My jsme udělali takovou výzvu i pro občany, jestli chtějí prostřednictvím nás jako zastupitelů se dotázat vedení městské části a zareagoval pan občan Šefer. A já mám tady tři dotazy, s kterými se ztotožňuji a které se týkají jednak té firmy Bafo v Chrášťanech. A sice jestli městská část v podstatě plánuje něco, má, existují nebo plánuje nějaké kroky, které by vlastně ulevili místním lidem od toho pachu, který se tam šíří. To je jedna otázka a druhé dvě se týkají zástavby. A sice toho, jak se daří regulovat vlastně tu zástavbu uvnitř sídlištní zástavby, což byl jeden z volebních slibů, a jaké teda se chystají další stavební záměry teď, na co se mají lidé připravit. A pak se to týká občanské vybavenosti v nové zástavbě, to je myšleno vně teda té ulice Jeremiášova, jestli je tam zajištěno, jestli městská část dohlíží tedy skutečně na to, aby tam byla dostatečná občanská vybavenost, aby to potom jaksi nedoléhalo na stávající obyvatel. Tam je tam příloha, čili to já dám, jestli bychom zase mohli dostat písemnou odpověď. Detailně budeme reagovat písemně, nicméně které Jeremiášově, tam bych chtěl říci, a to by tady mělo zaznít, že ta výstavba, která tam probíhá, je z největší části na území městské části Řeporie, kdy jsme historicky a dlouhodobě upozorňovali samosprávu Řeporie, ať důsledně, pokud budou chtít tam stavět, aby důsledně dohlídli na to, aby tam byla občanská vybavenost, školy, školky a podobně. A dokonce jsme využili i toho jako městská část, že jsme se odvolali a nesouhlasili jsme s tou výstavbou tak, jak tam je. Jak je to, jestli si to Řeporie ohlídali, to já opravdu nevím, ale dál k tomu asi zareagujeme spíše písemně, nebo respektive ze stanoviska stavebního úřadu, ohledně žádla prosím pan místostarosta.
Dobře, takže šimpícího se zápachu, pane starosto. Na posledním zastupitelstvu to interpeloval pan zastupitel Mulňák, odbor životního prostředí, na základě toho inicioval stížnost vlastně České inspekci životního prostředí. Vyjádření jsme obdrželi, vyjádření bylo v tom smyslu, že vlastně je to v normě a já jsem vlastně tuto odpověď vyposlal panu zastupiteli Mulňákovi, takže já jsem myslel, že tam mám nějak klubu, funguje komunikace, vidím, že nefunguje, tak v případě já to budu vždycky posílat všem. Děkuji. Jinak já jsem oslovil příslušné obce, jak Chrášťany, tak Jinočany, tak tuším, že Ořech, kde ty stížnosti jsou taky a oni vlastně jako přímo ti na jejich pozemcích, respektive území to stojí a ty stížnosti mají, tak jsem je taky vyzval, aby v rámci svých kompetencí reagovali, protože ten zápach prostě se sem šíří, ale bohužel podle všech těch norem není škodlivý a je v normě. Jo. Tak to prostě je. Technicky pan zastupitel Zeman. Jo, ještě k té ubytovně mě třeba něco. Dokud nebude zákon sociální bydlení, tak se obávám, že podobné problémy a stíže si tady bylo dosti často. Děkuju. Děkuji, technicky pan zastupitel Burňák. Já bych chtěl jenom dodat, že vlastně tu zprávu z té inspekce pan Šetrna obdržel a nestačilo mu to a chce právě, jakoby, co bude, jak bude právě 13 dne hlad dál. Takže jakoby, informace tady mezi náma, to jo, dobře. Děkuji, pan zastupitel technický, pan zastupitel Marček. Tak já jenom, že tady bylo něco řečeno o nájmech, ještě k tým řekněme, tak já chci říct, že výše nájmu je samozřejmě zákonem zastropováno, takže tam nejde o nějakou nadlimitní platbu. A co se týče těch Chrášťan, ona tam hygiena byla, ale bohužel zatím v zákoně neexistují normy na pach, takže nedá se to nějak změřit a nedá se to posuzovat. Pan zastupitel Zeman. Dobrý den, dámy a pánové, k tomu zápachu ještě vidíme reálně tři řešení nebo tři možnosti. Jedna možnost je zrušit psy, druhá možnost je eventuálně zrušit pro ně žrádlo a krmit je něčím jiným. A třetí je zrušit obec Chrášťany, to bychom mohli navrhnout, tak se o to někde vyjde. Děkuji. Tak, dále je přihlášen do řádné rozpravy pan zastupitel Mulňák. Děkuji. Já mám asi pět interpelací. Chtěl jsem to, že na výboru pro dopravu a bezpečnost jsem se dozvěděl o studii týkající se parkování na Praze 13. Tak mě zajímalo, jestli už je k dispozici. Druhá interpelace je, proč se vyměňují automaty na parkování podle pražského modelu. Tady když ještě modré zóny vlastně jsme ještě neschválili. Nějak není jasný. Třetí interpelace je, že ohledně TV 13, jak je daleko nová smlouva na vysílání, vlastně, že už je vypovězená dávno, tak jestli už je v tom nějaký pokrok. A mě pak zajímalo ještě, jak naloží Praha 13 s výsledkem průzkumu ohledně nízké naladitelnosti TV 13. A pak pátá interpelace je, že ohledně toho, kým investovaním jsem myslel, že to nějak lépe rozvinete, tak by mě zajímalo, jaká je tam vlastně nějaká šance zvrátit ten rozsudek o tohle, kde hrozí ztráta v městské části Praha, třeba zvýšit třetiny rozpočtu skoro. Cool. Tak, vezmu to od začátku studie dopravy, odpovíme písemně. Parkovací automaty, to se vůbec netýká parkovacích zón, parkovací automaty se týkají pouze toho, že dochází k technické výměně automatů za novější a lepší, aby to bylo za stejných podmínek, aby to bylo sjednoceno v celém systému hlavního města Prahy. TV 13 do rady bude, tuším, že příští týden nová smlouva. Ohledně nízké sledovanosti, to je věc diskutabilní, někomu se to může zdát hodně, někomu málo, ale to je čistě akademická debata. Ohledně Key Investment, veškeré informace, které k ním mám, jsem vám předal a nemám k tomu vůbec nic co dodat, protože to všechno, to by byly jenom pouze spekulace. Tohle je právní bitva v obchodním sporu. Dále technicky pan zastupitel Pastrňák. Tak ještě jednou dobrý den, já jsem chtěl jenom doplnit tamhle pana místostarostu Zemana, který navrhuje zrušení obce Chrášťany. O to se tam pokouší obyvatelé delší dobu, já jsem chtěl upozornit na to, že ta sušička, protože to je vlastně sušička, jako ten podnik, který tam produkuje ty nerybné vůně, tam existuje minimálně už od roku 70.
a přál bych vám cítit ty vůně, které tam produkoval dřív, teďka to, co se tam děje, to je v podstatě možná někdy, když bych to tak řekl, nějaký Dior nebo něco takového, když tam to všechno normálně, experimenty ze slepičáren, z prasěča, tohle to dělají tam krmiva pro slepice, pro prasata, tohle to je, že to tam bylo teda daleko a daleko zábavnější, než je to tam teďka. A to teď to nikdo nezrušil, takže myslím si, že ten pohled je ten nejmám nejnáno. Děkuji technicky, ještě pan zastupitel Hušná. Já bych chtěl jenom říct, pokud bychom hlasovali o návrhu zrušit obce Chrášťany, tak já bych chtěl ohlásit střet zájmu, protože moje současná žena pochází z Chrášťany. Já chci zachovat, protože pohody se účastní hlasování. Na druhou stranu je to dobrá zpráva, já jsem se bál, že řekneš, že máš podíl v té firmě. Řádné, pan zastupitel Zeman. No, vážení, snad nebudeme porušovat zákon obcí, který říká, že obec je suverénní. Jo, v tom platí plný pro obec Chrášťany, by snad některé aktivity sami nelíbili. Já protiž to budu bát, aby pan byste starostl Zeman si nechal své výkopy. Tak, konec dotazů a interpelací, otevírám od Růbzné. Do Růbzného nemám nikoho přihlášeného, čili končím dnešní. Pan tajemník. Ještě jednou dobrý den. Já bych si dovolil vás upozornit, že po zhruba asi 13 letech se změnilo označení portálů, obou portálů dostupnost Petržilkovy a Slunečního náměstí. Už tam není taková ta všeho choť, barevná, žlutá, zelená a já nevím jaká, ale podařilo se to sjednotit a i si myslím pro naše občany se provodnit především s uvedením jednotlivých úředních hodin. Ještě mi tady pan místostarosta napovídá, že určitě jste si taky všimli toho, že jak z jedné i druhé strany jsme pořídili úvazy pro naše pejsky, naše milované mazlíčky, aby když občani navštívují naši radnici, je měli kde uvávat. Děkuji. Děkuji a pro příště uzavřeme zprávu s Vafo Chrášťany, budeme tam rozdávat to žádlo. Tak děkuji a končím dnešní zastupitelstvo na stranou.